Návštěvu Japonska jsme zahájili příletem do Osaky, odkud jsme pak rychlovlaky Shinkansen podnikali výlety do okolí. Až na závěr pobytu jsme se pak přes Nagoju přesunuli do Tokia. Shinkanseny lze i po několika letech provozu pokládat za zázrak moderní techniky. Jezdí až 300 km rychlostí, jsou přesné a pohodlné. Každý vlak má 16 vagónů, je dlouhý 400 metrů a přepraví skoro 1500 lidí. V době špičky jezdí ve 3minutových intervalech. U nástupiště zastavují s centimetrovou přesností, takže je možné na nástupišti vyznačit prostory pro nástup. Na konečné lze sedačky velice jednoduše otočit a připravit tak soupravu pro jízdu zpět během 15 minut včetně nástupu nových cestujících. Vše je čisté a téměř bezdotykové, dveře se otevírají automaticky, voda se spouští na fotobuňku. Průvodčí jsou milí a úctiví a nikdy si nezapomenou uklonit při vstupu do vagónu i při jeho opuštění. Cizinci si mohou koupit Rail Pass, na základě kterého potom týden nebo dva mohou jezdit po Japonsku i s Shinkanseny téměř bez omezení. Malé průmyslové město Himeji je známé především nádherným sněhově bílým hradem, který se tyčí nad městem. Bývá označován jako Shirasagi-jo, hrad bílé volavky. Pokojně spočívá na břehu řeky Senbegawa a jedná se o největší a nejelegantnější z desítek středověkých hradů v Japonsku, zároveň také o jediný, který se dochoval ve své původní podobě. I když bylo město Himeji během druhé světové války intenzivně bombardováno, hrad zůstal nepoškozen. Překrásná budova byla postavena počátkem 17. století. Když Nobunaga, Hidejoshi a Tokugawa válčili na konci občanských válek v 16. století, Hidejoshi využil Himeji jako svou základnu pro podnikání výpadů proti generálům západního Honšů. Velká část hradního interiéru působí temně a stroze, vše je vynahrazeno nádhernými dřevěnými podlahami a zástěnami, svědčícími o truhlářské a stavitelské zručnosti. Hrad je obklopen 7 překrásnými zahradami různého typu. Japonci ve vlaku rádi jedí předem připravená menu z krabiček bento. Vybírat si mohou podle naprosto věrohodných umělohmotných atrap. Budova železniční stanice ve městě Kyoto je považována za jednu z nejhezčích stanic na světě. 15patrová struktura stanice dosahuje výšky 70 metrů a od východního konce k západnímu měří 470 metrů, přičemž pokrývá obrovskou plochu 238 000 metrů čtverečných. Její fasáda byla konstruována s použitím skleněných desek umístěných do ocelových rámů. Velikost nádraží je podtržena rozsáhlým eskalátorovým systémem, který dopravuje cestující přes 9 podlaží až na střechu s výhledem na město Kyoto. Velice zajímavé výhledy skýtá i tzv. Skyway, ve výšce 45 metrů nad centrální halou zavěšená prosklená chodba spojující východní a západní část stanice. Gigantické slavnostní schodiště stanice, majestátně stoupající z centrální haly k otevřené ploše střechy budovy, má 171 schodů a je využíváno k pořádání akcí, jako jsou víkendové živé koncerty a divadelní představení. V severozápadní části Kjóta se nachází svatyně Ryoanji se svou slavnou kamennou zahradou. V té leží 15 osamocených balvanů obklopených mechem. Kolem kamenu je velké pole vzorně uhlazeného bílého štěrku. Přestože je většinou za jejího autora považován Soami, mistr v zahradní architektuře a malíř, nikdo z určitostí neví, kdo zahradu vytvořil ani proč. Z žádného místa kolem zahrady není možné vidět najednou všech 15 balvanů, vždy je vidět maximálně 14 z nich. Kromě slavné kamenné zahrady je zde i zahrádka mechová, jezírko se svatýňkou, posvátný pramen
a velký ozdobný park. Do většiny chrámů s dřevěnou podlahou se zouvá, na toalety je potom nutné použít speciální záchodové přezůvky. Slavný zlatý pavilon nejprve sloužil jako vila a až poté, co ji zakoupil a nechal pokrýt zlatem šogun Ashika Shoimitsu v roce 1937, se mu začalo říkat Kinkankunji zlatý pavilon. V roce 1950 ho bohužel zapálil fanatický mladý mnich. O 5 let později byla na místě pavilonu postavena přesná replika, která navíc v roce 2002 prošla modernizací. Většina zdejších budov není veřejně přístupná. Na návštěvu svých památek se Japonci často oblékají do svátečních kimon. Pohankové nudle soba jsou výborným jídlem na cesty, protože se v létě podávají studené a není třeba je ohřívat. Nudle se namáčejí do rybí omáčky. Hlavním historickým centrem tradičního divadla a umění velkoměsta Kjóta je čtvrť Gion. Je známá zvláště jako poslední místo, kde se ve městě školí gejši a maiko. Přesto i zde je setkání s gejšou nebo s maiko, tedy s učednicí na gejšu, velice vzácné, protože se turistů straní. V Gionu se také natáčel film Gejša. Před vstupem do šintoistických svatyní si věřící umývají v posvátných pramenech obě ruce a vyplachují ústa. Asi týden před festivalem Gion Matsuri chodí japonští muži v průvodu městem a očišťují obrovskými pochodněmi ulice ohněm tak, aby byly připravené na velký svátek.
Ovládat japonské záchody není úplně jednoduché, mají příliš mnoho funkcí a všechny jsou označeny pouze japonským písmem. V hradní špičce jsou nádraží přeplněna lidmi. Průvodčí v žádném druhu vlaku se nezapomene nikdy při příchodu ani při odchodu poklonit. Záchody ve vlacích se často otevírají a zavírají tlačítkem. Jen je důležité nezapomenout se na záchodě zavřít páčkou, protože jinak je možné, že někdo záchod zvenku otevře. Přesměrovat sezení je otázkou sekundy. Metro a příměstské vlaky mají ve špičce vagóny vyhrazené pouze ženám. Systém placení jízdného je velice jednoduchý. Na zastávce se vyzvedne lísteček s číslem a při výstupu se zaplatí patřičná částka podle monitoru do pokladničky. Automaty se studeným pitím stojí na každém rohu. Iga je sídlem jedné z hlavních škol ninjutsu, umění ninjů. Podle toho je vyzdobené i místní nádraží a příměstské vlaky. Hned vedle hradu Iga Mueno stojí muzeum ninjů, kde jsou vystaveny historické spisy, oděvy, nástroje a zbraně. Návštěvníci zde mohou zhlédnout představení ninjů nebo prozkoumat imitace nástrah a dalších dřívějších bezpečnostních systémů. Určitě. Tak s ní zůstanu, než půjde vlak, ať možná dost. Nara byla jedním z prvních císařských měst v Japonsku a dodnes se zde najde mnoho velmi významných chrámů. Nejvýznamnější obyvateli Narského parku jsou jelínci Sika, chránění již od 8. století, kdy začali být považováni za posvátné. Žijí tu volně a jsou velmi krotcí, postávají kolem různých turistických atrakcí a doufají, že dostanou nějakou tu pochoutku v podobě jeleních sušenek shika senbi, které se zde prodávají. A právě on ještě se obával, aby to jako té bohyni nevadilo a nežádala, že teď postaví sochu Budhovi, tak údajně vyslali právě poselstva do té hlavní svatyně v Ise, kam pojedeme zítra a tam se jim potom. Na západní straně Narského parku stojí chrám Todaiji. Síň velkého Buddhy z roku 1709 je o třetinu menší než originál, který zničil požár o pár desítek let dříve. I přesto je dnes největší dřevěnou historickou památkou na světě. Napravo od mohutných dveří je umístěna socha Binzurua, fyzika a buddhisty. O té se říká, že má zvláštní léčivou moc a mnoho částí sochy se leskne, neboť je tisíce, pokud ne miliony lidí po stovky let hladí v místech svých nemocí. Uvnitř pak na velkém pódiu v kruhu obrovských lotosových listů a ponořen do hluboké meditace spočívá oslavovaný narský Daibutsu,
neboli Velký Buddha. Je vysoký téměř 15 metrů. Tato ohromná bronzová socha je menší než originál odhalený v roce 752, která byla navíc pokrytá lístkovým zlatem. Stejně jako u ostatních vyobrazení Buddhy, i v tomto případě hraje důležitou roli poloha rukou. Pravá končetina symbolizuje odpuštění, zatímco levá znamená vyslechnu vás. A kousek za Buddhovými zády je možné prolézt dírou ve sloupu přímo do buddhistického ráje. Na všechno a táhne se. To jo. No a je to dřina teda, dobrý. No super. Super. No teda. Pagoda Kofuku je vysoká 50 metrů a má 5 pater. Je druhou nejvyšší v Japonsku. Současná konstrukce pochází z roku 1426 a je náhradou za původních 5 pagod, které zničil požár. Bývá často na těch památkách a tady sejdeme dolů a toho bych si dala. Perlový ostrov Mikimoto je jedním z posledních míst, kde lze vidět v akci známé japonské lovkyně perel Ama. Při potápění do větších hloubek se v plících shromažďuje dusík, kterého se Ami zbavují pískáním. 皆様が前の島々をご覧になってもお分かりのように山の裾がすぐ海面に迫り平地が極めて少ないため人々は生活を海に求めたのでございますさらに引き返すのでございます最初は元彼で始めた女の子たちもランタン深く潜るようになり20歳頃には10メーターもの深さにまで達するようになりますそして潜る時間も分線とトータルのでございます機械の作業では30分から1時間くらい海に入っております皆様海が作業中に吹き上がっております口笛にお気づきでしょうかこの口笛は基礎笛と呼ばれております海底深く潜り海面に浮かび上がった瞬間急に大きなLéto není vhodnou sezónou pro konzumaci normálních ústřic. Místo nich se jedí ústřice skalní, které jsou mnohonásobně větší. Ale chuťově jsou určitě stejně dobré, ne-li lepší. こう店におるでしょ普通の居酒屋とかそういうところに旅館から林間のリムジンですごいでしょじゃあまた明日も来てね。またやりませんはい Jihovýchodně od Osaky se nachází komplex velké svatyně Isojingu. Její zdánlivě prosté stavby jsou ve skutečnosti posvátnou studnicí národní identity, šintoistickými posvátnými místy zasvěcenými před takřka 2000 let nejstarším japonským božstvům.
Jejich nádherná poloha v poklidném lesíku zároveň odhaluje více než kdekoliv jinde hluboké propojení mezi moderním Japonskem, jeho mytickým původem a přírodou. Ačkoliv posvátné budovy reprezentují hlavní směr šintoistického náboženství, jsou každých 20 let rozebrány a znovu postaveny. Jeden z názorných příkladů tradičního japonského přesvědčení o nutnosti neustálé obnovy a očisty. Jdeme to do... Běluhy a kulohlavci jsou o něco větší než delfíni, přesto se už počítají mezi velryby. Ještě nás to prskáčí. No jo. Tady je velryba. A už je ten černej. Tady nebude. Tady tam je to je. Rybičky velký. Kouká. Tam tě stříká tím otvorem, vidíš, jak se ji zavřel? Tak to někdo musíte zjistit. Už se nesíháme teďka, ne? 17:15. Ne. Jo. Jo. Ale pojď. Ty nepohledí, ty se chtěl poletnout. Kdo už je tam schodila. Nádrž na dešník a... Pojď se k tomu. Nejen delfíni, ale i velryby se dají vycvičit. Thank you.
る模様がシンボルマークのテスラです。これ全部傷が治ってこのように白く残っています。軽快な種目からスタートしました。移動から構えなさい。Takže jako oni právě se chtějí No ten jenom mídal. Před vstupem do tradičních lázní onsen je důležité pořádně se vydrhnout. Komu se nechce do skutečných lázní, má možnost dopřát lázně alespoň svým nohám. Tradiční ubytovny ryokany nemají kromě televize prakticky žádné vybavení. Stěny jsou papírové a spí se na rozkládacích madracích futonech. Jídlo je v ryokanech podáváno tradiční formou. Nemůže chybět několik druhů sashimi, syrových kousků tuňáka. Typické je hovězí maso, prý jedno z nejlepších na světě, pěkně prorostlé tukovými částmi, protože farmáři své krávy napájejí pivem a pomocí speciálních železných konstrukcí masírují záda. Hovězí si potom může člověk upravit přímo na stole, na kahánku, buď uvařit nebo upéct na grilu. Na rybí trh se vyráží časně ráno, ještě před snídaní. tady mají napsanou váhu, tam si dokoukou, tak tady je 40 kg. Pořádný tuňák může vážit i několik set kilogramů. Teď se
dneska na rýši, do toho si nabereme rýši tady z toho, do tohohle. Do toho, jo. A tohle to... Polévka miso je neodmyslitelnou součástí všech jídel. Třeba tak a Obvyklá snídaně zahrnuje ještě pečenou rybu a nakvašené fazole. Co neměl? Jo, my jsme ho rozmíchali, jakoby. Svatyně a vodopád v Nachi patří k významným šintoistickým místům. Leží daleko od velkých měst v horách uprostřed přírody. července probíhají oslavy k uctění zdejšího božstva sídlícího ve vodopádu. Vodopád v Nachi se svými 133 metry na výšku a 13 na šířku je zřejmě největším vodopádem Japonska. Buddhismus a šintoismus zde pokojně koexistují vedle sebe a vzájemně se doplňují. Festival v Nachi je bedlivě monitorován mnoha televizními štáby. Kromě vodopádu je jako božstvo uctíváný zdánlivě obyčejný kámen. Podstatou festivalu je očištění vodopádu, chrámů a cesty mezi nimi, a to jak jinak než ohněm.
Oblíbenou japonskou svačinkou je onigiri, trojúhelníček z rýže obalené řasou, uvnitř plněný rybou nebo ovocem. Lístky na vlaky a metro se kupují výhradně v automatech. Největším zážitkem z muzea Shinkansenů je obrovské dioráma, které simuluje denní cyklus provozu Shinkansenu. Zachycuje oblast Osaky, Kjóta a Tokia do někdy až bizarních podrobností. Usadské dotombury s pohyblivým krabem na fasádě navštívíme osobně o pár dní později. V Nagoji právě probíhá 15denní turnaj v sumo, zápasníky je tak možné potkat i ve městě a na nádraží. Některé ulice jsou v případě zemětřesení vyhrazeny pouze pro záchranáře. Z věže jsou zahajovány a ukončovány jednotlivé dny turnaje v sumo. Na úpatí je připevněn soutěžní program. Čím významnější zápasník, tím větší písmo.
to viděli, tak jak budeme přecházet do toho vnitřního okruhu. Původní Nagojský hrad byl zničen za druhé světové války při bombardování. Nyní stojí na jeho místě zdařilá replika. Ale jinak jako byly maximálně pak v pozdější době takové hlubiny zchování, ale jinak to nebylo tolik. Čtverečky, to jsou skutečně zlaté plátky, to se dělá v jediném městě v Japonsku. Návštěva nagojského turnaje v sumo patřila k největším zážitkům z celé naší cesty Japonskem. Z tradičních japonských sportů je zcela jistě nejoblíbenější sumo. Tento dávný sport má svůj původ v šintoistických obřadech. Někteří šampioni představují pro Japonce doslova národní hrdiny. Utkává se celkem 575 zápasníků rozdělených do 6 divizí podle poměru výher a proher v každoročně pořádaných turnajích. Obřad Dohyo Iri, vstup do ringu při zahájení turnaje, je fascinující. Šampioni přicházejí do arény v bohatě vyšívaných bederných zástěrkách, které zakrývají pevný pás chránící slabiny. Na ring Dohyo, vyvýšení z udusané hlíny s kulatým zápasištěm o průměru asi 4,6 metrů, pod závěsnou střížkou ve tvaru střech svatyní, jsou rozhazovány sůl a rýže, které mají odehnat zlé duchy. Zápasníci sumo při zápase krouží po obvodu ringu a dupáním se navzájem zastrašují. Aniž by se na sebe podívali, zvednou jednu nohu do vzduchu, do výšky, za kterou by se nestyděl ani profesionální tanečník, s velkým zaduněním dupnou a sníží se do podřepu. To vše někdy trvá až 10 minut. Celý tento rituál má vyvolat napětí předtím, než si do sebe zápasníci vůbec zaklesnou. Cílem zápasu je vytlačit soupeře ven z vymezeného kruhu, nebo ho donutit dotknout se podlahy mimo vymezené okruží jakoukoliv jinou částí těla, než jsou chodidla. Celý zápas většinou netrvá déle než 1 nebo 2 minuty, někdy dokonce jen pár vteřin. Pohled na přetlačující se tlusťochy je však nepopsatelnou zábavou.
Stírání do ručníku a změna postoje rozhodčího jsou signálem, že zápas za chvíli skutečně začne. Peníze od sponzorů předává v obálce rozhodčí vítězí přímo z ruky do ruky hned po skončení zápasu. Fanoušci a zejména faninky se při povzbuzování dostávají až do extáze. Nejprestižnější a nejdražší místa nepatří zrovna k těm nejbezpečnějším. Nejlepší sumisté se dostávají na pořad až ke konci každého soutěžního dne. Na ukončení hracího dne provádí vybraný sumista rituál tance s lukem. Skutečný konec hracího dne je odbubnován z věže na východu z areálu. Dostat se pak do přeplněného metra je také slušný sportovní a zápasnický výkon. Jezero Biwa je největším japonským jezerem.
ta hlavní a největší. A jsou Na jihu Kjóta se nachází nejznámější ze šintoistických svatyní Fushimi Inari. Celý komplex patří k nejrozsáhlejším ve městě. Vstup zdobí kamenné sochy líšek. Do areálu se vchází velkou červenou bránou Tórií. Na své modlitby upozorňují věřící bohy pomocí velkých rolníček a zvonů a dvojitých zatleskání. Přáníčka se píší na amulety a zavěšují na stojany. Nepříznivé věštby se napíší na proužek papíru a nechají odvát větrem. Po pěšce napravo se dojde k prvnímu výraznému prvku areálu, k dlouhým klikatým chodbám z oranžových až červených bran Tórií. Brány si kupují firmy i jednotlivci za horentní sumy, kde vlastně o dary svatyni a doufají, že si tak získají přízeň bohů. Komu se při zvedání zdá kámen lehčí, než vypadá, tomu se lehčeji splní i jeho přání. Komu se zdá kámen těžší, bude to mít těžší i s přáním. Tady to 3 kilometry prosto, tam už by nikdo nebyl vzadu. No, do toho kopce bych tě chtěl vidět. Je do kopce. Teď je na vrchol hory, jo? Hele, Libore, ale to se zůba. Návštěva posvátného chrámu je určitě dobrým důvodem pro to, obléct si na sebe to nejhezčí tradiční oblečení. Mezi Osakou a Tokiem jezdí Shinkanzeny ve 3minutových intervalech. jako nádraží, takže tady je vlastně to řekneme ze shora. Tady pak zajímavá je i ta stanice, ta je taky taková Turistickou 40patrovou stavbu Beda Sky Building tvoří 2 nahoře propěné věže ze skla a ocelí. Jako Oktoberfest bývá tady vidět, tak tady mají stánky. Plovoucí zahrada na střeše mrakodrapu nabízí panoramatický pohled na celou Osaku a na okolní venkovské oblasti. Tady tohle je ta část, co se jmenuje Umeda, ta Osaka, ta moderní část právě, a ten mrakodrap je před náma, tak to jsou hlavně jednak hotely, pak banky, kanceláře a tam zatím potom je taková zajímavá. Rozhodlo, že tady má vést ta hlavní silnice, která spojuje právě Kyoto, Nagoju, Osaku a dál do Kobe, a bylo vydáno nějaké stavební rozhodnutí, pak se to protahovalo a to měli tu romantickou atmosféru, jak mají zkreslené představy o Evropě, ale jak je ruské kolo, tak to je další zase terminál. Osacká čtvrť Dotonbori zapůsobí asi nejvíce večer a v noci. Všude spousta restaurací, kin, divadel, heren a barů, pěších zón se zářícími neony. Jedinečnou dechberoucí atmosféru zdejšího rušného života lze jen stěží popsat nebo zachytit na fotografiích a videu. Ikonou čtvrtí Dotonbori je známý Guriko Neon Glikoman.
Třírozměrné a velice často pohyblivé vývězní štíty restaurací naznačují, na co se která restaurace specializuje. Tady vlastně je ta pozice, kde jsou ty různé hospody a Good evening, ladies and gentlemen. Where from? Republic. All right. Please have a look Japanese izakaya. Fugu je ryba z rodu čtverzubců. Podobně jako u nás známější ježík se umí při nebezpečí pěkně nafouknout a snaží se odradit predátory s většením objemu. Ale to není její hlavní obranou. Málo který nepřítel si na fugu troufne, protože většinou ví, že by to byla jeho poslední potrava. Fugu je totiž prudce jedovatá, hlavně její vnitřní orgány a kůže. Jed tetroditoxin, který je usazen hlavně v játrech a pohlavních orgánech, je několika setnásobně jedovatější než třeba kyanid. Méně než špendlíková hlavička kontaminovaného masa zabije spolehlivě zdravého dospělého muže, průměrně velká fugu by stačila k usmrcení asi 30 lidí. A taková smrt není moc příjemná. Nejprve začínají trnout drty, pak ústní dutina, krk a vše pokračuje postupnou paralýzou orgánů shora dolů, až člověk za úplného vědomí umírá na udušení při zcela nefunkčních plících. Protijed, který by aspoň zmírnil příznaky, neexistuje. Poslední nadějí je v okamžiku prvních příznaků okamžitě vyhledat lékařskou pomoc a nechat se na asi 30 hodin napojit na dýchací přístroj, což se většinou včas nestihne. Kromě Japonska je příprava fugu k jídlu přísně zakázána. A i v zemi vycházejícího slunce je jen poměrně malé množství restaurací, jejichž kuchaři prošli náročným školením, zakončeným přísným testem a následnou certifikací, ke které se prý dopracuje jen asi 1/3 přihlášených. Úspěšní absolventi se pak řadí k vyhledávaným zaměstnancům, kteří zvyšují prestiž restaurace. Ta si pak může nad vchod pověsit obrovskou maketu ryby fugu, aby bylo hned na první pohled jasné, co jako svou hlavní specialitu nabízí. Největším festivalem v Kjótu je Gion Matsuri, známý už z 10. století. Vždy 17. července proudí městem alegorické vozy. Hlavní postavou je vždy 10letý chlapec, pečlivě vybraný z osadských škol. Posledních 5 dnů před začátkem festivalu se nesmí dotknout země a starají se o něj jen muži. Jeho hlavním úkolem je přeseknout mečem lado vedoucí nad hlavní ulicí a tím zahájit celý festival. Ulicemi Gionu pak projíždí 23 alegorických vozů, z nichž každý symbolizuje nějaký příběh z japonské mytologie. Největší vozy jsou až 17 metrů vysoké. Protože vozy nejsou řiditelné, musí je speciálně vyškolení blokaři ovládat pomocí bloků vkládaných pod kola.
Hrad Hikone patří mezi pouhých 12 japonských hradů, které se zachovaly v původní podobě. Leží mezi krásnými typicky japonskými zahradami. Někdy tady to je teda spíše jako ta imaginární krajina podle čínských legend. A tam, jak stojí ty lidi potom, tak tam je vstup do toho domečku. Je to dělané tak, že obud je pěkný výhled na to jezero a tam si dá vyzkoušet ten šelf. Takže asi bychom tam došli a Japonský čajový rituál se ve své archaické podobě prakticky už neprovádí. Chuť zeleného čaje matcha našlehaného metličkami je možné vyzkoušet v zahradních čajovnách. Tam byla paní Vy nevidíte do zahrady, že jo? Jo, to vím. A jak vidíš ty? V Pačinko hernách se nesmí fotit ani natáčet, proto jsou na černo pořízené záběry trochu roztřesené. Shikoku je čtvrtý největší ostrov Japonska, jehož krajina a životní prostředí jsou nejméně ovlivněny působením člověka. Až donedávna byl odlehlou oblastí, spojovanou s ezoterickým buddhismem. Definitivní konec izolace Shikoku zaznamenal rok 1988, kdy byl dostavěn silniční a železniční most Seto Ohashi z nedalekého Kurashiki do města Sakaide na Shikoku. 13 km dlouhá soustava 6 mostů vede asi 60 metrů nad hladinou japonského vnitřního moře. Hlavní atrakcí města Takamatsu je park Ritsurin, dokončený v roce 1745, se svými stovkami borovic, jezírkem, čajovnou a elegantními dřevěnými mosty představuje jednu z nejkrásnějších zahrad v Japonsku. Janí, koukej, jak je krmí. Ale počkej tady, koukej, jak žerou ty. Ježiš, to je krásný.
nejgeniálnějším japonským vynálezům patří cestovní jídelní krabičky bento. Jezdí 6 těch trajektů, takže takhle se lidi dostávají. A je to placený dál potom tady. Ano. Že byl jeden klient a on to jako takový přitěla hodně a on teď nám to pak... Ještě tady byl z druhé strany taky. Ty nádraží mám teda perfektní ty budovy. Já jsem dát kalhoty ještě. To tady nejde. To by bylo na díl. Máte tam nějaký budíky? Takže mi to připomíná jakoby Španělsko, ten jejich. Dívej. Nejpopulárnějším národním alkoholickým nápojem zůstává saké. Toto bezbarvé víno ze skvašené rýže se pije z maličkých šálků a podává se v létě studené, v zimě zase teplé. Při přípravě koopského hovězího wagyu se používá skot chovaný v nedalekých městech Tajima a Tanba. Všechny druhy mají společné to, že jsou jemně prorostlé tukem, což masu dodává vynikající chuť. Chovatelé toho dosahují tak, že dobytek napájejí pivem a u vchodu do stájí mají připravené železné konstrukce, které skotu masírují záda. Japonci koopské hovězí považují za nejlepší na světě. A ještě chatý je? Hledá, jak to vede přes ten mrakodrap, tak to je takhle zná právě a po silnici by to bylo nějak
Dominantou přístavní čtvrtí je 200 metrů vysoká věž Port Tower a futuristické námořní muzeum. Kobe zasáhlo 17. ledna 1995 ničivé zemětřesení, které si vyžádalo více než 6 000 lidských životů. Část nábřeží úmyslně nebyla rekonstruována a zůstává stát v původním stavu jako památník obětem zemětřesení. Welcome to the Kobe Port Tower. This elevator stops on the 4th floor. Please report it on the 3rd floor when you return. Přistávací světla a na začátek ranky. Ale tady většinou jako mají jenom, když to stavilo před 50 lety, tak nic nebylo možné. Já mám svoje břicho tam. Teď tam mám hlavu. V Japonsku jsou velmi častá zemětřesení, proto mají mrakodrapy některá okna označena červenými trojúhelníčky, která pro záchranáře znamenají to, že se dají otevřít zvenku a vedou většinou do veřejných prostor typu chodeb. Vy to máte teda, že jsem říkala, já tady dvě sojovka, nebo co to říkala. Hej, dobro. Ostrov Miyajima je znám prakticky všude, především pod tímto názvem, jeho skutečné jméno je však Itsukushima, podle zdejší uctívané nábřežní svatyně. Je jednou z nejoblíbenějších japonských turistických destinací. Svatyně Itsukushima jistě ohromí krásou jasně červené brány tórii z kafrového dřeva. Tyčí se z moře do výšky 16 metrů a za ní se nachází nízké rumělkové budovy, které jsou na pilotech nad vodou. Svatyně byla založena již v 6. století a byla natolik uctívána, že až do roku 1868 byly z města na Itsukushimě odváženy těhotné ženy a vážně nemocní, aby se zajistilo, že se na ostrově nikdo nenarodí ani nezemře a ostrov tak zůstane neposkvrněn. V Šinto je totiž i rodící žena považována za možný zdroj poskvrny. Pozůstalí pak museli projít 50denní očistou, než jim byl povolen návrat na ostrov. Ačkoliv většina podobných náboženských zákazů byla zrušena, pohřbívání je zde dodnes zakázáno. Velkou část Miyajimy zničil v roce 2004 tajfun. Většina toho, co je zde k vidění, je výsledkem obnovovacích prací z roku 2005.
Tsukušimská plovoucí brána Torii nadále zůstává jedním z největších japonských symbolů. Tam je možná chutnali ještě víc. Pro Miyajimu jsou typické zdejší sušenky ve tvaru javorového listu. Na severním konci Hirošimského parku míru stojí osamocená stavba, která jako jediná přežila rok 1945 a výbuch atomové bomby, Hirošimský průmyslový palác, dnes známý jako Genbaku Dome, atomový dům. Tvůrcem této stavby je český architekt a stavitel, který dlouho působil v Japonsku, Jan Lecl. Zničené skoro všechny do 5 kilometrů. A ta tlaková vlna. A potom tady zase ten Symbolem boje proti atomovému nebezpečí jsou malá origami jeřábů. Zasílají je zde lidé z celého světa na podporu míru. přeložit do angličtiny, protože v japonštině japonština je taková neurčitá, že když to řeknete japonsky, tak toho nepoznáte. Hrad Bijo je významnou vzpomínkou na zvraty v japonských dějinách. Dal ho postavit v roce 1603 šogun Ieyasu Tokugawa pro své občasné návštěvy Kjóta. V roce 1868 hrad získal císař Meiji a podepsal zde edikt odvolávající šóguna. Tehdy také nechal tokugavské symboly na erbech nahradit císařskými chryzanténami. Tímto zahradou? No, děkuju. V horkém japonském létě trochu vlhkého osvěžení přijde vždycky vhod. A tady právě taky ukládají částky vozu a je to jinak jako buddhistická svatyně, tak ten tvar je přímo. To je na ty psy, aby nečůrali. Je to naslano a píšené sojovou omáčkou a černili zuby, protože když máte bílý obličej, tak zuby pak vypadají hrozně žlutě, takže teda vedení je v nějakém potrubí pod zemi a dráty to vůbec nejsou. V těch Alpách s těma je podobné takové a je to taky.
Chrám Kiyomizu je jedním z nejstarších v Kjótu. Byl založen v roce 778, tedy krátce předtím, než se Kjóto stalo hlavním císařským městem. Hodně jeho budov stojí ve strmém svahu kopce Otowa. Většinou to nejsou původní stavby z 8. století, ale jejich rekonstrukce ze století 17. Hlavním lákadlem komplexu je Hondo, hlavní síň, a vystupující dřevěná terasa této patrovité konstrukce, která je podepřena 139 masivními vzájemně propletenými trámy. Na protější straně se směrem k hoře otevírá další terasa, na které se dávali císařští dvořané a hodnostáři a pozorovali taneční a hudební představení, která se konala na široké terase v Hondo. Od hlavní síně vede schodiště dolů k Otowa no Taki vodopádu, kde se návštěvníci mohou napít z vody pramene, který je údajně léčivý. Taky, anebo ještě budeme na to taky, tam tyhle věci Já jsem si říkala, daj ti k tomu opečený tousty. Historická silnice Nakasendo byla jednou ze dvou hlavních šogunátních tras spojujících Kjóto a Tokio v celkové délce přes 500 kilometrů. My jsme si prošli jednu z mála původních částí, vedoucí přes malebné starobylé vesnice, v níž se čas zastavil před staletími, a šli jsme z vesnice Magome do vesnice Tsumago. Protože v japonských Alpách ještě žijí volně divocí medvědi, jsou zde asi po kilometru rozestavěny osazné zvony, kterými je možné medvědy odehnat. V čajovně na půli cesty je placení za čaj naprosto dobrovolné. Každý zaplatí za čaj a cukrovinky podle svého uvážení. A normálně vůbec si ho nevšim, že? No teď jede. Teď si trošku pohnout. Je vlastně... Jsme došli. Dále. Koníček, to jsme říkali jako večer.
Tokijsko-jokohamská aglomerace je největší na celém světě. V souvisle zastavěné oblasti zde žije 35 milionů lidí a zejména na nádražích to je vidět. Tokijský rybí trh Tsukiji byl založen ve 30. letech 20. století a je jedním z největších na světě. Obchoduje tu asi 1600 velkoobchodníků, kteří dodávají 90% denní spotřeby ryb v Tokiu. Páni, jak to vypadá? Pojďte se podívat, tak nějaká velká ryba. Jsou, jak to vidíš. Ten tohle. Chceme vidět ten kapsulový dům. Mhm. Tady budeme necelých 200 metrů nahoře, ta budova má lehce přes 200. Dělal to žádnou. Vidíme a pak teďka budeme do postavice. To všechno je postavené většinou na začátku. Aby tam byla vidět ještě ta druhá část. Tak já tam opakovat. The last bridge we are coming to is
Středem tokijské čtvrti Asakusa je chrám Senso, známý také jako Asakusa Kanon. Legenda praví, že uvnitř je uložena soška buddhistické bohyně milosrdenství Kanon, kterou v roce 628 vylovili 2 místní rybáři v řece Sumidě. Ve skutečnosti však nikdy nespatřili ani chrámoví kněží. Je to udělané tak, aby se to mohlo posledně vystupovat téměř 30, což se osvědčilo v tom roce 2011. Tokijský Sky Tree je se svými 634 metry v současné době druhou nejvyšší stavbou světa. My ho pak dobře uvidíme právě, vyjedeme tady z té budovy, to je zhruba 1/3 výšky. Třeba tokijská radnice a další správní budovy a kanceláře. A jinak tohle to všechno v Tokiu vlastně ještě do 60. let platil stavební zákon, že se nesměly stavět domy na 30 metrů, protože Císařský palác leží na místě, kde původně stál hrad Edo, odkud Tokugavové vládli Japonsku do roku 1868. Sídlí zde císaři novodobých japonských dějin. Původní dřevěný palác byl během náletů za druhé světové války zničen a poté byl znovu postaven z železobetonu. Dnešní budovy jsou jen napodobeninou. Interiér paláce je veřejnosti uzavřen, jelikož je stále domovem císařské rodiny. Po mostě Nijubashi má veřejnost možnost projít se pouze 2krát do roka při významných státních svátcích. Veletruhy a tak byla vypsána veřejná soutěž a Ginza je nejznámější tokijská čtvrť pojmenovaná po mincově stříbra. V 17. století zde totiž sídlili razíči stříbrných mincí a obchodníci s penězi. Ginza svou pověst nákupní čtvrtí získala v polovině 19. století a dodnes je synonymem pro nakupování. takové hlavní křižovatce a oni právě v sobotu odpoledne z toho dělají pěší zónu, takže normálně tady jezdí. Šelku má, Jirko. Ten tě nekupuje, je nějaký kosmetická firma. Poslední japonskou večeří jsme si pořádně užili a po japonské kuchyni se nám bude ještě dlouho stýskat. No zase je to prostě vidět jednou. No jasně, člověk to vyzkoušel a pak třeba jednou, až jako nebude. Je obrovská. My jsme si vystočili. Arigato gozaimasu. Dobře měla.